Takže nejdůležitější pro člověka je energie, jo? Takže jestli si... A láska. Toto je zatím poslední z rozhovoru s Armanem Turzunovem, tentokrát na téma, odkud by mohlo pocházet to nejenergetičtější kosmické záření a hlavně, jak bychom čistě teoreticky mohli z černých děr těžit energii. Jo, tak nedávno jsme publikovali článek o možném původu kosmického záření nejvyšší energie, vlastně i těch, které se jmenuje Obužimuj. Takže my jsme myslíme, že jedním z možných vysvětlení může být, že černá díra produkuje takovou částici. A není prostě černá díra, ale supermasivní černá díra, která má hmotu miliard slunečných hmot. Moment. Nedávno jsme se učili, že černá díra nemůže nic vyzařovat, takže kde může černá díra vyplynout nějaký proton? To mi vysvětlí. Je to i paradoxální, že černá díra je nejtemnější objekt ve vesmíru, jak vychází z názvu černá díra, jo? Ale kolem sebe ona zakřívá tu hmotu do extrémně vysokých teplot a do extrémně vysokých tlaků, že hmota se začíná vyzařovat a tím ty černé díry se dělají s nejjasnějšími objekty ve vesmíru. V současné době, když oni jsou i nejtemnější objekty. Jo, to je takové paradoxální. Jo, určitě to je jenom teorie teď, takže jak jsme to představujeme. Každá černá díra má kolem sebe rotující hmotu, která se nazývá akreční disk, jak jsi správně řekl. Jo, a ten akreční disk může se zahřívat do teplot miliardy stupňů. Jo, a při takových teplotách se začínají jaderné reakce a mohou vzniknout různé nové atomy, častice. Jo, a pak ty častice mohou rozpadat znovu. A my jsme se dívali na rozpad, na možný rozpad těchto častic kolem černé díry, a vliv vnějších magnetických polí na finální energii častice. A našli jsme to, že když se podíváme na rozpad, nějaký radioaktivní rozpad neutrální častice, třeba neutrona, na proton a elektron, že ten proton, který vznikne po rozpadu, může dosáhnout energie i vyšší než ta častice, ty božské častice, nebo ty energie 10 na 21 elektron volt. A kde se ta energie vezme? Jo, ta energie přímo jde z černé díry. Z teorie to vychází tak, že maximálně do 29% totální energie černé díry dá se extraktovat. Takže je to použitelná energie, ale otázka je jenom v tom, jak to extraktovat nejefektivnějším způsobem. A nám se podařilo najít podmínky, při kterých ta extrakce energie je nejefektivnější. Jde o efektivitu extrémních rozměrů. Takže například ty solární panely mají efektivitu kolem několika procent, jo? Nebo jaderné elektrostanice. Já nevím přesně číslo, ale to může být desítky procent. Jo? A v našem případě jde o miliardy procent. Takže černá díra je jedinečný objekt, z kterého dá se dostávat energii s efektivitou víc než miliard procent. To znamená, že dáváš 1 joule energie a můžeš se dostat miliard joule, nebo 100 miliard joule. Nebo dám 1 elektronvolt a dostanu 100 miliard elektronvoltů. Přesně tak. Umím počítat. Dobře, tak jdu hodit joule energie do černé díry. Jak to udělám? Proces je docela jednoduchý. Když máme ty extrémné teploty, jak jsem říkal, extrémné tlaky, tak se začínají různé nukleární reakce, jo? Jaderné reakce. A v těch jaderných reakcích taky budou rozpady. Když jsme podíváme na rozpad nějaké neutrální častice, například třeba neutron, on se rozpadá na proton, elektron a nějaké antineutrino, což není důležité. A ten jeden z těch častic, třeba proton, může odletět od černé díry z energie 10 na 20 elektron volt, když počáteční energie neutrona byla jenom 10 na 9. Takže to jde o 10 řádů nebo 11 řádů víc energie
toho protonu, které odletí. A pak tento proton může dosáhnout i Země a jako kosmické záření. A co tomu protonu tu energii dá? Jo, to je hlavní otázka. Takže tu energii on bere od rotační energie černé díry. Takže černé díry jsou velmi jednoduché objekty. Oni, tak se jmenuje, černé díry nemají vlasy. To znamená, že dá se charakterizovat každou černou díru jenom dvěma parametrama. Je to hmota a rotace, nebo uhlový moment. Mm-hmm. No? A ten... Takže má pouze dvě vlastnosti černá díra. Pouze dvě, ano. Žádné teplotu, nic, nebo tlak a tak dále. A jsou třeba věci ve vesmíru, které mají tři vlastnosti? Takže máme černou díru, ta má pouze dvě vlastnosti. Spin a hmotnost. Hmotnost, ano. Co dál? Takže to vychází z vypočtu, že do 29% energie černé díry se nachází v tom rotace. Aha. To znamená, jestli budeme nějakým způsobem pomalovat tu rotace černé díry... Spomalovat. Jo, ano. To bude znamenat, že černá díra ztratí tu část energie. A pro černou díru je to obrovské energie. Například jde o černé díry, jestli supermasivní černá díra s miliardy slunečních hmot, tato energie, která dá se extraktovat, je kolem 10^74 elektron volt. Jo, to je prostě největší energetický rezervuár ve vesmíru. Mm-hmm. A teda ten neutron, který se rozpadl, tak si část té energie taky trošku zpomalil tu černou díru? Ano. Když jedna z těch částic, která po rozpadu, například ten elektron, spadne na černou díru, ona prostě zabere část energie. To bude ekvivalentné. Takže já takhle můžu tu černou díru proton po protonu zabrzdit. Ano. Takže se nedá pohnout světem. Takže kolem černé díry jsou částice jak vidí plazmy. Uh-huh. Jo, a tento plazma jsou nabité částice, jako jsou protony a elektrony. Jo? A pohyb nabitých částic, jak my víme, generuje tlak a tlak generuje magnetické pole. Uh-huh. Jo? A takovým způsobem každá černá díra se nachází ve vnějším magnetickém pole, které je generováno třeba akričním diskem nebo plazmou kolem ní. Takže když černá díra rotuje ve vnějším magnetickém pole, tak tam se začíná takový proces, který se jmenuje selektivní akrece. To znamená, že černá díra přitahuje náboj jednoho typu. Uh-huh. Takže černá díra se začíná být nabita. Takže každá astrofyzikální černá díra musí mít malý elektrický náboj. Mimochodem, takže to je třetí vlastnost černé díry? To není tak, protože to není gravitační vlastnost. Jo, takže je to není taková vlastnost, která mění prostor a čas. Takže správně bude říct, že ty dva parametry, které černá díra má, to jsou parametry, které mění prostor a čas. Žádný ostatní parametry nemění. Ano. Jo. Ale náboj může mít černá díra. Ale nepočítá se to. Nepočítá. V teorii relativity se s tím nepočítá. Jsou řešení, ve kterých náboj může měnit i prostor a čas, ale v realistických případech je to zanedbatelné. Mm-hmm. Takže každá černá díra, ona rotuje, a když ona rotuje ve vnějším magnetickém pole, tak ona začíná přitahovat částice s nějakým nábojem. Pravděpodobně pozitivním nábojem. Jo, takže podle našich počtu každá černá díra měla bychom mít malý elektrický náboj. Malý znamená, že na její pohyb, takže ten náboj nebude mít žádný vliv na pohyb neutrální částice, jo, jenom na nabitý částice. Takže nějaká neutrální částice, například neutron, se rozpadne na dvě částice, nebo tři, no dvě nabité částice a jeden z nich, třeba elektron, spadne do černé díry a proton odletí takže opačným směrem, jo, od černé díry. A jestli máme štěstí, tak můžeme to detektovat i na Zemi. A tím se zabývá tvůj výzkum a tomu by mohla pomoct právě ta aplikace Credo,
že by to jednou tuhle teorii buď to potvrdila, nebo vyvrátila. Přesně tak. Ale to nejenom pro naše teorie, ale pro každou, teorii pro, o kosmickém záření. Jo, takže těch teorií je samozřejmě mnohem více. Předpokládám, že klidně si mohli nějací mimozemšťané postavit urychlovač, nějaký obrovský. To jsou něco... taky takové podobné teorie existuje, jo. A některé to berou vážně. Jo. Některé si myslí, existuje teorie, v kterém říkají, že to možná ty kosmické záření jsou signály od mimozemšťané. No, takže... takových teorií je hodně. No, na druhou stranu, proč by teda ten mimozemšťan posílal signály cestou, kdy to bude takhle klíčkovat? Proč nepošle fotony nebo neutrina, že? Proč jako... No, když nemůžeš něco ověřit nebo vyvrátit, tak můžeš spekulovat o tom, co... Jasně, to je typický přístup některých zahadologů, že když teda nevím, co to je, tak to je z vedlejší galaxie. Jako. Jasné. Kdyby se to potvrdilo, co by to znamenalo pro tebe, pro Slezskou, pro fyziku? Kdyby se to potvrdilo, to by bylo opravdu hezky pro Slezskou univerzitu i pro mě samozřejmě, ale hlavně samozřejmě je to pochopit, odkud takové energie se berou, protože takové experimenty, které by nám dávaly takové častice s vysokými energiemi, nedá se postavit na Zemi. Takže to by znamenalo, že existuje takové urychlovače častic ve vesmíru a to by pomohlo v pochopení vlastnosti černých děr, v pochopení těch procesů nejvyšších energií, protože jiným způsobem to se nedá ověřit. Jedním z důležitých výsledků naší práce je, že v centru naší galaxie existuje černá díra, supermasivní, s hmotností 4 miliony slunečních hmot. A my jsme ukázali, že tato černá díra může produkovat častice z energie PV electron volt. Jo? To znamená PV je 10 na 15 electron volt. Takže a poslední experimentální výzkumy ukazuje, že směrem galaktického centra nějaký zdroj těchto častic takové energie opravdu existuje. To se jmenuje pevatron. Takže máme nějaký pevatron v galaktickém centru a my jsme v tomto článku předpokládáme, že takovým pevatronem může vystoupit černá díra, supermasivní černá díra v centru naší galaxie. Takže v tuto chvíli je hypotéza o tom, že by to z naší galaxie nemohlo pocházet. Jo, podle naší teorie v naší galaxii neexistují žádné urychlovači lepší než pevatrony. Lepší než urychlovač do energie 10 na 15. To znamená, že musíme hledat na zdroj v jiných galaxiích. Což je taky experimentálně to potvrzeno, že my víme, že ty častice nejvyšší energie pochází z jiných galaxií. Jak to víme? To se nazývá anizotropie přiletu. Prostě tím směrem, odkud se letí ty častice z nejvyšší energie, je jiný než plocha galaxie. Takže my jsme nacházíme v galaxii v nějakém bodu, a z toho bodu my víme víceméně tu plochu naší galaxie. A směr těch častic nejvyšší energie úplně různý. To znamená, že ty častice nejvyšší energie mají mimogalaktický zdroj. Pro nás, jako pro teoretiky, je nejdůležitý experimentální vývoj našich teorií. A proto, a co se týče kosmického záření, já si osobně myslím, že Credo má velký potenciál, a protože jiným způsobem vytvořit detektor kosmického záření rozměrem, řekněme, z celého státu nebo celé Evropy není možné. A proto bych pozval odběratele tvých, aby jich nainstalovali a propagovali. Doporučuji nainstalovat,
ta apka běží zrovna ve chvíli, kdy ten mobil nepoužíváte, protože spíte, anebo vám to zakázali ve škole a můžete se velice výrazně podílet na tom, že se bude kupředu posouvat věda, třeba právě tady Armanova věda, a nebo že se bude kupředu posouvat obecně astronomie, astrofyzika, výzkum kosmického záření, ale třeba právě i výzkum rakoviny a podobné věci, protože jak jsme se bavili minule, kosmické záření může být původcem některých druhů rakoviny, může být původcem, může být problémem třeba při osidlování vesmíru a podobně. Čím víc toho o něm budeme vědět, tím lépe se budeme schopni třeba před ním kryt, tím lépe budeme schopni konstruovat třeba obydlí na Marsu, obydlí ve vesmíru, kam se jednou chceme přestěhovat, protože tady je tak krásně a neměli bychom to dál už ničit tady přece. Hezky, jo, super, super. Řekl jsi super, no. Toto je záměr. Jakové spekulace, že? No, no ne, ale jakože můžeme říct, že by jako mohlo by to být. Že nějaká civilizace vytvořila urychlovač rozměrem 400 milionů kilometrů. Asi, proč by ne? Jo, tak jako teoretici můžeme říkat cokoliv, ale myslím, že jsou i různé jiné možnosti předávání informace než přes kosmické záření. Tak já se osobně myslím, že je to přírodního původu než nějaký signál od mimozemšťan. Nebo nějaký experiment, který se postavili mimozemšťani a udělali takovou práci na 400 milionů kilometrů, postavili urychlovač častic. Tak spousta lidí si myslí, že zbytečný je i urychlovač v CERNu, že jo? Jakoby je levnější chleba kvůli tomu, že máme urychlovač v CERNu? Není. Ale jako na druhou stranu, teďka jsem si uvědomil jednu věc. My vymýšlíme tričko s Jiříkem, jaké uděláme. Chceme udělat tričko Dobré vědět a dáme tam tvůj portrét a k tomu napíšeme, my teoretici můžeme říkat cokoliv.